Hej děcka, přísahám vám, že tam toho Charizarda má. Já jsem ho tam viděl dneska. Musím vám říct, že takovou kriplovskou obrovskou tlamu nemají ani myšovi šílenosti. Dneska jsem celý den chodil po škole a pak jsem ho konečně našel. Ona ho má v kanceláři. A máš dost pokébalů? Aby ti náhodou někam neuletěl. I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go. Cancer! Ty vole, ten Charizard chrlí ale plameny. Ježíš, tak dělejte, vytáhněte ten pokébal. Harry, já jsem to celé asi popletla. Já jsem místo pokébalu vzala florbalové balónky. To je můj Charizard. Další závislák na Pokémonech. Chytal si tu Pokémony, co? Ne. Hajzle! Volal mě někdo. Vy jste náš správce sítě, takže jim to konečně zakážete. Oni místo hodiny lítají po škole, chytají Pokémony. Svět se fakt zbláznil. Já to hraju taky. Dneska jsem chytl Jigglypuffa. Sice mi ta svině málem utekla, ale prodal jsem svou manželku za Pokécoiny. A musím říct, že to byl nejlepší obchod v mém životě. Už mám víc Pokémonů než Brumbal. Co lžeš, ty hajzlé? Brumbal má nejvíc Pokémonů na světě. A jak je to možné, kde vzal tolik Pokémonů, já chci taky sakra. Get wrecked. Dobře. Nedáváte mi jinou možnost. Chtěla bych hodně Pokémonů, ale vy mi nechcete pomoci, takže budu vám muset smazat váš Pokémon Go účet. Nedělejte to. Harry, řekni, to dělej. Co mi má říct, co? Když jí to ty neřekneš, udělám to já. O co jde? Víme, kde je Mewtwo. Už tam budem? Skoro. Snad se mi nevybije telefon. Powerbanku jsem nechala doma. Do prdele. No tak kde je ten Mewtwo? Žádný Mewtwo tu není. Chtěli jste mě podvést? Víte, já miluju Pokémony. To je vážně on? Můj Pokébal se ti zmocní. Budeš můj Pokébal Elič. A mám ho. Dámy a pánové, já vám děkuji za zhlédnutí této super duper pokémonské parodie. A nezapomeňte se podívat na Keci v kleci, což je nová kecací série se mnou, kde se dozvíte spoustu zajímavých informací nejen o naší tvorbě. Zatím se mějte a nazdar.